Jdu do města, Ukrajina přede mnou, Ukrajina za mnou. Ještě, že není Ukrajina ve mně! Sláva Ukrajině! Rakušané, kup jim nový kalhoty. Slyšíš, ty hajzléden, proč na nich tak šetříš? Proč jim nekoupíš nový kalhoty, Rakušané? Kup jim nový obleky. Trošku se o ně starej, ty hajzléden. Máme stejně nádherný policajty. Pane bože, takový cukrouškové. Já bych si vás hnedka podala, kluci. Jsem špína ruská a že já bych šla vykouřit Putina. Tak poslouchej, ty malej mňousku, kdyby to šlo ho vykouřit, věř mi, že bych nedělala od rána do večera nic jiného, protože tohle mi jde opravdu nejlíp. Takže ty malej šašku, který mě tady vyhrožuješ, tebe zmáknu i ve tmě, i po slepu. Takže pokud máš nějaký problém, napiš mi do chatu, dám ti adresu, můžeme se někde sejít a já ti dám takových, co se do tebe jenom vleze. Takže ty malej skrčku, kdyby to šlo ho kouřit, tak mi věř, že ho kouřím od rána do večera. Nezáviď. A ano, hlásím se k tomu, že víc než svetovanému skrčkovi prezidentovi Ukrajiny věřím samozřejmě našemu Vláďovi Putinovi. Ano, můžete mě soudit, můžete mě, já nevím co, jsem proruská. Peterková, tebe se chci zeptat. Máš cigánskou piču, že jdeš mluvit za cigány? O co ti jde? Tam se starej o sebe. Na všechny tady hážeš jenom špínu. Toho kluka zabili tady v Brně. Tak na jakou piču pojedu já do Prahy? Kdo ti našeptává ty pičoviny? Ode dneška, Jano. Jsem tvůj nepřítel a k smrti tě nenávidím za to, co jsi dovolila dneska vysílat. A zdravím Volodymyra Zelenovského. Volodymyre, došla mě nová dávka. Přijď za mnou, uděláme si party. Co ty na to? Uděláme si party a dáme si takhle do nosa. Co ty na to? Ještě jsem se tě, Volodymyre, chtěla zeptat. Kam ty uběžel? Kam tvoji ľudia uběžáli, že jsou tady? S kým ty bojuješ na Ukrajině? Tak přijď a dáme si, šňupnem si. Dobrotka, ňam! A ještě jednu věc. Já jsem kdysi přemýšlela. Podívejte, já jsem vám chtěla dát takovou nabídku. Kdo chce jít se mnou do postele? Co? Chcete jít se mnou někdo do postele? Tak pojďte. A mám vás všechny v posteli. Tak. A teď vás mám. Mám 40 lidí v posteli. Jenom na chviličku, ale. Tak jo, lidičky moji, milovaní. Koukněte na můj profil, co tam mám nazdílený.